Jedem. Kdo byste chtěl přijet na Elion, tak srdečně doporučujem. Kdo máte rád hory, tak jsou tady skvělý výlety, třeba na Kozí hřbety nebo podobně. A kdo potřebujete trošku stišení načerpat, tak tady budete vždycky srdečně přijatý, tak přijďte. Jak s tím naprosto souhlasím a ještě možná dodám, že je to ideální místo, kde si můžete srovnat myšlenky a stišit se v té dnešní neklidné a někdy trošku chaotické době.